Ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát to bude, co jsem nesjedla o víkendu. Jak jste si mohli všimnout, tak jsem dneska ráno byla s kamarádkou na snídaní v kavárně Café Finn a dala jsem si tam chlebík s avokádem, vajíčkem a slaninou a k tomu samozřejmě nesměla chybět kapučíno. Teď už máme trošku pozdějc a já si jdu akorát udělat oběd a plánuju dneska zeleninový curry s rýží. Tak už se na to hrozně těším, ale abych vás pustila do svých kuchyně, tak si tam musím jít napřed trošku uklidit a pak se teda budem vrhnout do toho oběda. A do toho zeleninového curry budu teda dávat mrkev, papriku, cibuli, kousek chili čerstvý. Tady mám curry koření, to mi naše přivezli už hodně dlouho, teda z Turecka. Pak tady mám kurkumovou sůl, tu jsem si podle mě kupovala před několika lety v Barceloně. Pak tam do toho dám cizrnu a kokosový mlíko. A už tady mám teda uvařenou rýži, protože jsem pak nechtěla čekat, až to bude hotové. Tak a já mám oběd hotovej, dala jsem si to do misky a trošku jsem si to polila, aby to bylo takový šťavnatější. Tu cizrnu jsem teda nakonec přidávala až naposled, protože přece jenom je uvařená, takže není potřeba, aby tam byla tak dlouho a už si jdu na to vrhnout. No a vzhledem tomu, že nám dneska úplně počásko nepřeje a je tak jako celý den zataženo a sněží a je takový den bez energie mi přijde, tak si jdu teda udělat kavčo. A k tomu si dám pořádnou sklenici vody, protože mi přijde, že vždycky zapomenu vám v těch videích říct, že taky samozřejmě piju vodu. Já upřímně v práci radši piju čaj než vodu, takže různý bylinkový čaje nebo malinový a takhle, ale doma se snažím pít vodu, protože tady máme dobrou kohoutkovou vodu. Takže si udělám kavčo s kešumlíkem. O tom si teď trošku ujíždím a k tomu si dám velkou sklenici vody. No a ke kávičce si dám asi ještě tady ten mafínek, co jsem dělala čokoládovej. Uvidíte ho ve vlogu a dělala jsem ho klasicky jakoby na banánový čokoládový chlebík, ale dala jsem to takhle do takových mafinových formy, nebo do mafinových papírových košičků a už tady jsou jenom poslední dva, tak musím si rychle jeden sníst, než mi ho Honza sní, protože já měla zatím jeden a bylo jich asi 10, takže tenhle bude můj klučina. No a to už má dneska k večeři svoje granulky, rýži a krutí maso. To jsem teda dělala akorát na vodě, bez ničeho. Tak jdeme? Tak pojď. No pojď. No pojď. Musím tě tady rožnout, to už je. No tak pojď. Sednout. Hodnej kluk. Tak, dobrou chuť. Těch granulí si tady nevšímejte. Je to dobrý? Teď asi slyšíte té uše, protože to dneska teda obzvlášť chutná. A já se jdu pustit do večeře a dneska budu dělat svoje první pad thai.
Bohužel jsem nesehnala rybí omáčku, ale scháněla jsem ji skoro 3 týdny a prostě všude je vyprodaná. Byla jsem v Islandu, v Tesku, v Hypernově, v Bile, i třeba několikrát jsem tam byla, že jsem si myslela, že to třeba doplní, ale bohužel je to momentálně asi produkt, který se nedá sehnat i na rohlíku. Když jsme vlastně objednávali ten první rohlík, tak tam taky nebyla, takže mám všechno kromě rybí omáčky, tak doufám, že to nebude velký rozdíl. Úplně nejsem odborník a je to moje první pad thai, takže uvidíme. Takže budeme trošku improvizovat a ukážu vám teda všechno, co do něho budu dávat. Tak a mám to teda široký nudle, jarní cibulku, pórek, mrkev, červenou cibuli, limetku, zázvor, česnek, petržel, vajíčka, třtinový cukr, sojovou omáčku, olivový olej, a tady tu tamarit pastu, jo. A mám teda krutí maso, nemám kuřecí, no. Tak uvidíme. Asi si podle mě všechno půjdu nakrájet a vlastně ty nudle se mají namáčet 20 minut ve studené vodě. Takže se jdu do toho vrhnout. Já mám hotovo, voní to neskutečně, úplně jak je tam ten česnek s tím zázvorem. Trošku se mi spojily ty nudle, ale tak prostě do příště se to vychytá samozřejmě. Ale jako, já si myslím, že to bude fakt jako dobrota. Asi si na to nebudu dávat nahoru tu petržel, protože úplně petržel nemusím, ale určitě si to zakapnu v té misce tou limetkou. A fakt jako, jako výborný, no. Samozřejmě můžete si na to dát osmaženou cibulku nebo arašídy. Já arašidy úplně nemusím a cibulka už se mi upřímně nechce smažit a vzhledem k tomu, že ta cibule tam vevnitř je, tak mi to stačí takhle. Ale koukejte na to, no vypadá to naprosto úžasně, takže já si jdu nandat. Jako, je to moc dobrý. A až na ty nudle teda. Ale lepší, že se to samozřejmě vychytá. A musím se dát asi tu rybí omáčku, no. A je mi jasný, že v sapě bych jich sehnala, ale úplně se mi tam nechtělo. Nevím, kvůli tomu, no. Ale je to fakt dobrý. Já jsem tam přidala trošku víc tí sojovky, abych nahradila tu rybí omáčku. A je to fakt dobrý, ale jako jenom bych řekla, že jakmile to začnete dělat, tak určitě se nakrájete všechno dopředu, protože pak nebudete stíhat, no. Takže já jsem trošku nestíhala. Takže mě překvapilo, že normálně se ty rýžové nudle nevaří, já jsem to si budu napřed vařit, ale on se jenom namočíte do té vody, studený. A pak to hodíte rovnou na tu pánev, takže to je jako i plus, no. No nic, já to jdu sníst. Já bych tady tímhle toho videa ukončila. Doufám, že se vám líbilo a načerpali jste třeba nějakou inspiraci, co doma vařit. Byla to taková klasika, co normálně jim. Normálně bych si udělala i smutíčko, ale měla jsem ten muffin a úplně jsem pak neměla chuť na žádný sladký. Ale je to samozřejmě věc, kterou pravidelně teď piju. Nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neuniklo žádné nové video a uvidíme se brzo u dalšího. Tak pa!